Vítejte u nového tutoriálu. Ano, jsem to já, Gamasword.cz nebo LB. Takže dneska se koukneme na to, jak natáčet videa programem Fraps. Takže pustíme si váš prohlížeč, normálně napíšeme Classic stránku Google a napíšeme Fraps. Dáme hned první stránku, co vám naběhne, a dáte download a jo, co tam to tady naskočilo. Jo, tak tohle si stáhnete, ale to je bohužel jenom demo verze a v demo verzi můžete natáčet bohužel jenom 30 sekund a potom se vám to vypne. Ale můžete si koupit plnou verzi za $37 a máte to navždycky a ještě k tomu updatey zdarma. No takže stáhneme teda, nainstalujeme, já mám verzi koupenou samozřejmě, nainstalujeme, stáhneme a ukáže se nám tahle ikonka. Já teď Frapsem natáčím. No tak prostě se nám ukáže tahle karta General. A tady stačí mít zaškrtnutý v tady těchto třech jenom tuhle jednu. Kdo umí anglicky, jak si ještě to a zaškrtne si, co bude chtít. A tady tohle je velmi důležité. Tohle je, jestli chcete natáčet hru nebo plochu. Jestli chcete natáčet hru, tak tohle mějte odškrtlý, respektive musíte mít odškrtlý. A když chcete plochu, tak tohle zase musíte mít zaškrtlý. Další karta FPS. Jo, takže to bychom měli mít správně někde tady zaškrtlé. To jsou FPS, vždycky se vám tady ukáže, kolik máte FPS, můžete si vybrat, v jakém rohu to chcete mít. A jestli nechcete, aby to bylo v rohu, tak si to odškrtnete Hide Overlay a nebude to tam vůbec. No a to je u téhle karty asi všechno. Dále tu máme Movies, to je asi nejdůležitější ze všeho. To si tady můžete, tady si vyberete, kam chcete, aby se vám to ukládalo. Ty videa, co máte natočené. Dále tady máte, velmi důležité, tohle tlačítko si můžete vybrat, co chcete. Čím se bude natáčení videa stopovat, nebo právě, že spustit natáčení toho videa. No tak to by bylo k tomuhle všemu. Jo, ještě tady vlastně. No, zkrátka, tady si nechte 30 fps, no, nebo můžete si dát 60-50. To je už na vás. A já mám teda 30, to je takové jakž takž dobré. A tady si nastavíte, jak dlouho chcete natáčet. Já mám 999 sekund. A to je, myslím, že tak od odhadu to je 16 minut. Asi. No, dále tu máme Record Win 7 Sound. Tak tohle je, jestli chcete, když například vám tam vyskočí error, tak každý zná přece takový ten klasický zvuk, když máte error. No tak jestli chcete, aby to šlo slyšet, a jsou to i zvuky ze hry a tak. A tohle jestli chcete natáčet s mikrofonem. A když ne, tak to mějte odškrtlý. A když chcete, tak přeškrtlý. No a teď jdeme ne tak důležité, ale části Frapsu. Screenshots. No tak to je klasické,
tady si můžete vybrat, co chcete, já tady mám F10, zmačknete F10 a vyfotí se vám obrázek. Tady máte, v čem chcete, aby se vám ten obrázek fotil, v jakém formátu. A já to mám BMP, já to ani neměnil, já moc nefotím screenshoty. A tady máte, když si tohle zaškrtnete, tak každých 10 sekund se vám ten obrázek bude fotit. No a to by bylo asi tak všechno k těmhle 4. Takže já vám přeji, aby vám tohle k něčemu bylo. A přeji hezkou zábavu s natáčením. Takže čau.